Zdravím všechny milovníky přírody, já jsem Petr ze Zelené domácnosti a dnes bych vám rád ukázal pár tipů, jak nalákat ježka na zahradu. Ahoj. Ježek je nejen skromný, ale i užitečný soused. Pomůže nám zbavit zahradu tvorečků, které bychom ze zahrady sami vyháněli jen obtížně. Ježek miluje slimáky, housenky a různé brouky. Na podzim nám také pomůže se sklizní popadaného ovoce. Ježci jsou teritoriální zvířata. Ke svému životu potřebují opravdu velký prostor, takže pokud chceme je nalákat na zahradu, je potřeba začít tím, že jim umožníme, aby mohli na zahradu volně přicházet a také z ní volně odcházet. Takový vstup by měl mít rozměry minimálně 15x15 cm. Může to být vyndaná plaňka v plotě nebo chybějící cihla v podezdívce, anebo jako tady v našem případě máme dostatečně širokou mezeru pod brankou, takže ježek přichází z lesa a zase odchází. Ježci jsou noční živočichové a přes den se schovávají velmi často v hromadách listí nebo v hromadě nařezaných větví, anebo také pod prkny a pod různými plachtami, které necháváme na zahradě. Pokud máte na zahradě alespoň trochu místa, tak ježky, ale i spousta dalších živočichů potěžíte alespoň malým zahradním jezírkem. Není to nic složitého a náročného, ani drahého. Pokud máte zahrádku velmi malou nebo třeba jenom před zahrádku, je možné instalovat pítko. Na pítku je ovšem důležité, aby to nebyl nějaký klasický lavor nebo miska, z který nedokáže ježek, ale třeba ani čmeláci nebo další živočichové vlíst. Takže mělo by to mít pozvolný tvar, jako třeba tady je to ve formě vlnek, aby ježek, ale i čmeláci a další živočichové dokázali z pítka vylézt a neutopili se v něm. Pokud chceme, aby ježek naší zahradu nejen navštěvoval, ale i se zde usadil, tak mu můžeme instalovat domeček. Takový domeček představuje bezpečný prostor přes den, ale může poskytnout i bezpečí pro případné rozmnožování ježků, to znamená pro samičku z mláďaty. Tady máme jednodušší variantu domku, je celý z proutí, nicméně uvnitř je ještě kovová konstrukce a hlavně nepropustná folie, aby ježek byl dobře v suchu. Položíme ho na klidné místo zahrady, můžeme dovnitř dát trošku sena a můžeme ten domek i zahrabat trošku listí, aby dobře splynul s přírodou. Tady máme celoroční variantu ježčího domečku, ten je vyroben z dřevocementu, dřevocement bezvadně izoluje, ale zároveň je paropropustný. Ten je teda i se dnem a je vidět, že ten dřevocement je velice silný, takže poskytuje bezvadné podmínky i pro zimování. Vyplníme ho senem, případně suchým listím a ježek v něm může i spokojeně přečkat zimu. Ježků v přírodě bohužel ubývá, mnoho jich skončí pod koli aut, mnoho osiřelých mláďat proto skončí v záchranných stanicích, kde jim poskytnou první pomoc. Tady máme ježka, kterého přes zimu ubytovali v záchranné stanici a právě dnes ho budeme vypouštět. Abychom úbytek ježků aspoň trochu zmírnili, je každá zahrada ježkům přátelská mimořádně potřebná. Každá zahrada, kde najde ježek vodu, jídlo, bezpečný úkryt a třeba i prostor pro rozmnožování je úplně perfektní. Jak už jsme si řekli, není to nic složitého. Pokud najdete osiřelé mládě ježka, nebo ježka nemocného, nebo nějak zraněného, spousty informací, jak postupovat, najdete na webových stránkách ježekvnouzi.estranky.cz nebo na webových stránkách zvířevnouzi.cz. Více informací, jak jim pomoci, najdete i na našem webu životnazahradě.cz.